Si trošku zacvičit tady doma, workout celého těla na určitý partie a dneska jsem si dala teda nohy a zadek. Já vám ukážu pár těch cviků, který tady takhle s tou Milanou cvičíme. Vlastně na ten zadek, který Dneska jsem si vzala podprsenku, abych někoho nepohoršovala sportovní, nicméně myslím si, že to stejně není nějaký extra význam, takže včera jsem na nohy vašku. Ruce, vidíte, ty jsou strašný. To je prostě to, když leta necvičíte a pak zhubnete, tak vidíte, co tady je. Tady mám trošku nějaký sval, ale minimální, no, takže tak. To je sranda, tak to vůbec žádná sranda teda není. Spocená jsem a po těch svácích je to sakra potřeba. Tak mějte se hezky. A někdy si začličte, stojí to za to, ale je to dřina. Takže po těch svátcích, kdy jsem trošku taky jako malinko je papala hodně, tak je to potřeba trošku vycvičit.